Písek. Historické město na řece Otavě, jenž v sobě skrývá mnoho kulturních památek. Mimo jiné i dům u slona a dům u koulí. Dům u koulí má velmi starou historii. Dokonce se uvažuje o tom, že tady býval ještě před začátkem nebo před vznikem města Písku, že to byla možná nějaká tvrz. Když potom bylo město založeno, tak se stal součástí jedné z městských brán. Byla to známá brána Putimská. Ta byla zbořena v roce 1834 a když ji bourali, tak nalezli spoustu koulí, dělostřeleckých koulí, které kdysi v minulosti byly na město vystřeleny a dali je do fasády a ten dům tak získal své jméno. Takže se mu dodnes říká dům u koulí. My známe majitele tohoto domu už někdy od konce 15. století, ale známe také několik významných obyvatel, kteří tady v průběhu staletí bydleli. Ten dům má takovou, řekl bych, kulturní historii. Jedním z těch obyvatelů byl například Josef Holeček, který tady bydlel jako student na privátě, nebo básník Rolf Hejduk, který zde zase bydlel jako začínající profesor na reálce zdejší. A asi nejznámějším obyvatelem tohoto domu je Fráňa Šrámek, ostatně na fasádě má i svoji desku. Fráňa Šrámek se do Písku a do tohoto domu přistěhoval s rodiči jako malý chlapec a začal tady chodit do školy a také do gymnázia a po celou dobu v tomhletom domě bydlel. Potom v roce 1894 se musel z Písku odstěhovat, nicméně na Písek stále myslel a myslel i na ten dům u koulí, protože ten dům vlastně hraje nebo je popisován v jeho pracích, jako byl Stříbrný vítr a Měsíc nad řekou. Zhruba před 50 lety se tenhle ten dům stal sídlem hudební školy, která tady právě těch 50 let byla a teď bohužel zaje prázdnotou. Vlastně dům u slona je to vlastně nejstarší, jeden z nejstarších vlastně měšťanských domů v Písku, má číslo popisný 3 a má vlastně gotický základ, je vlastně pata mostu, tady ta, co je u nás blíž vlastně k domu, tak stojí na skále a na stejné skále stojí dům a má to fasádu empírovou. Dům v roce 1982 koupil vlastně bratránek baron doktor Jaromír Stach Černín a vlastně se zasadil o to, že je to kulturní památka, tak dům měl být taky zbourán, protože komunisti chtěli protáhnout ze starého mostu vlastně krz park silnici na Žižkovku, kde byla tehdejší autobusový nádraží. A Jaromír, když to v roce 82 koupil, tak to bylo ve strašném stavu, takže to dal vlastně do pomaličku, postupně to dával dohromady. Od roku 2013, kdy budovu opustila základní umělecká škola, je budova bez dalšího využití. Samozřejmě město Písek jedná s různými partnery, jako například sledovna města Písku, kdy se hledá účel využití celé budovy. Jednalo se například o tom, že by zde byly umístěny různé expozice směřované třeba na děti nebo na v různém záměru. Nakonec k dohodě nedošlo, protože autoři poté, co si prostor prohlédli, tak konstatovali, že je hodně členitý a že by byl problém vůbec tu výstavu nějak celistvě tady ukotvit a umístit. Dole jsou vlastně dva obchody a jeden z nich, kde je pekařství,
Z toho mám velikou radost, tam se udělala kompletní rekonstrukce během července a srpna minulého roku. Jsou tam k vidění opravdu starý křížový klenby cihlový, který už se prostě nevidí. Tady je vlastně první patro, tady je vlastně muzeum se nachází a nahoře na půdě, tam bych chtěl do budoucna udělat výstavní galerii Františka Romana Dragouna, což je akademický malíř, ten bývalý píseckým akademický malíř, bohužel už je po smrti, a s jeho synem Romanem Dragounem tak jsme ve spojení a chtěli bychom tam udělat tu výstavní galerii, ale ono se to po 3 minutách, to jsou opakovačky francouzský z Vinohradu. Takže tady, když to měli Francouze na polích, tak vlastně když nestihli první bimbání, tak čekali a za 3 minuty začali další. A tyhle hodiny můžete vidět v poslední komedii Louis Define, Zelňačka, jak tam s tím mimozemšťanem, tak podobné hodiny tam hrajou. Většinou nábytku je tady Biedermeier, pár kusů barokní, a tohle, na čem sedíme, je Empír, je to nejstarší nábytek, který vlastně je do mě uslona. Se vedou další jednání, samozřejmě jsou různé nabídky, ale protože to je takzvaná strategická budova pro město, tak samozřejmě ty jednání budou dál pokračovat. Do budoucna by jsem samozřejmě chtěl nahoru tu galerii a nějakým způsobem zase pokračovat ve dvoře, protože tam jsem vlastně dělám dlažbu historickou, vlastně ne původní, tam byl hradební příkop, ale aby se tam prostě dalo sedět, protože tam děláme kulturní akce přes léto a aby se tam lidi prostě cítili příjemně. Musik.